Ty kucelky, koukej Honka, tady jsou brabenci, jak jsou oni silní, jo. Jeden z nich přitáhnul tady takový nějaký list nebo nějaký malý plot a teď se jim tam skříčilo při tom vchodu do jejich brabeniště, jo. A po stranách už tam jedou a už to už jim to podařilo vyklínit a už se tam táhnou dolů, jo. A neustále něco přinášejí, zase teď takovou nějakou větev. Třeba bych s tím ani nehnul, kdybych představil, že by to bylo čtyřikrát větší a rozvětvený než já. Že? Tak ty brabence, ty jsou šikulé. Ty tam všechno bylo neseš nestáhnout, že? A ty holky vždycky se divím, jak ty brabence jsou silní. Co všechno nepřinesu, neutáhnu a stáhnou si to. Toho svýho příbytku. Usadla mají takový silný a velký předměty. Různý tyče, že jo, a různý květy, co já vím, zbytky rostlin. Všecko se tam vztahne. A nevím, jsou silný. Koukej, tady sledujeme jednou takovýho borce. Přejmě se možná, že to jsou drobky od mýho chleba, jo. Už se těší, jak to stáhnou dolů. Tam mají zřejmě dole nějakou jednotku, která to třídí, jo. Tak to mají skladníky, různý tyče, různý květy, různý drobky, různý krovky, co se všechno sebrali. Teď mají zase velkou věc, jo. Tak možná, že mu nedávají, říkají, to se nepatří, to je moc velký. Tak mu to táhne pryč, jo. Tak, okay, na to.